Čau lidi, já jsem Scotty.cz a vítám vás u takového speciálu, který má název Chata Lesanka ve Stříbrný. Zrovna jsme sem dorazili, je to vlastně za Krasnicema Stříbrná. A já bych vám teda jsme sem teda odjeli na víkend a já bych vám teda chtěl ukázat tady, jak to vypadá. Takže se uvidíme u toho, jak vám to tady budu takhle kompletně probírat a takhle. V tomto videu se zaměříme jenom na pokoj, kde jsme se ubytovali. Takže já se s váma teda těším u té první ukázky a zatím teda čau. OK, takže jsme zpět. A teda, co bych chtěl pro začátek říct, že když jsme sem teda přijeli, tak ta chata vypadala, jakože my jsme o ní vůbec nic nevěděli, ale vypadala dost jakože zvenku zastarale, ale uvnitř je to úplně nádherný, je to zrekonstruovaný. Je tam i hezká vana a všechno takovýhle. A teda, jak už jsem říkal před chvilkou, tak v tomhle videu se zaměříme na náš pokoj, kde jsme se ubytovali, takže tady vidíte prostě, že to je všechno jakože moderní, prostě je tady skříň, dokonce i umyvadlo, což jsem v životě v ložnici jakože neviděl, prostě tady jsou teda znova ty křesla. Jo, mimochodem měli s náma i moje dvě mladší sestřenice, který s náma teda jeli. A teda už tady jsou ložnice, tady je ta ložnice a postele, na kterých se vlastně ubytujeme. Tady vpravo budou spát holky a tady budeme spát my vlastně naši a my vlastně teda. No a teda tohle by bylo teda pro tohle úvodní video ze speciálu Chata Lesanka ve Stříbrný. Všechno můžete se určitě těšit na další videa, který určitě natočím. A ještě jsem chtěl říct, že jsem to odhadl opravdu dobře, že je tady Wi-Fi. Opravdu jsem se nemýlil. Takže tohle by bylo pro tohle video všechno, pro úvodní video se nového a prvního našeho speciálu. Takže jako vždycky, pokud se vám video líbilo, můžete dát like, podpořte ho odběrem a budu moc rád, když mi napíšete i nějaký ten komentář. Já se budu s váma těšit u druhého videa a vůbec u teda dalších dílů z tohoto našeho speciálu a zatím teda